navštívili nás horolezci na našem táboře z Českých Budějovic a připravili nám cestu v korunách stromu a bylo to super až na žebřík, po kterém jsme se tam museli dostat. Naším úkolem bylo ulovit ovce. Bylo to velmi obtížné, ale protože jsme si zhotovili dobré oštěpy, dokázali jsme ulovit 3 ovce. Když jsem se dozvěděl o stavbě mostu, říkal jsem si, jak to zvládneme. Nejtěžší bylo zatlouct podpěrné kůly pro most na dno jezírka. Večer byl už most hotový. Chybělo jenom dodělat zábradlí, které jsme dodělali další den ráno. Jednoho dne na našem táboře jsme dostali úkol nosítka. První část úkolu, najít materiál a sestrojit nosítka, nebyla tak obtížná. Ale druhá část úkolu, přenést zraněné na nosítkách, byla o něco obtížnější. Celý tábor jsme měli velký horko a proto jsme uspořádali 2 vojní bitvy, při kterých jsme se hodně bavili.